obchod začínáme na jižním cípu ostrova, na trase zvané Ruta de los Volcanes. Na zádech si kromě jiných potřebných věcí na táboření neseme i nezbytné zásoby vody. Cesta nás vede kolem spících sopek, pohořelých stromů a krásných výhledů do vyprahlé krajiny, erupcí zizvené naposledy v roce 1974. Pohybujeme se ve výškách kolem 1500 metrů nad mořem a v noci klesá teplota k 7 stupňům Celsia. Až na silný vítr a občasný mrak nám počasí přeje. Tady stejně nikdy neprší. Právě našel velmi vzácný minerál kusu lávy. Potřebuji to dostat ven a potřebuji to propašovat z Kanárských ostrovů do České republiky, kde je to strašně spíše. Po přechodu vulkánu je potřeba doplnit stenčující se zásoby jídla. Při sestupu lávovým polem na nás dálky zhlíží hřeben dalšího cíle, Caldera de Taburiente, zelený kotel uprostřed skalnatých hor. Z vyhlídky de la Cumbresita pokračujeme přes okraj Caldery stezkou, která v naší přibližné mapě není. Plány se tím nekazí, pro jistotu žádné nemáme. Cestička s nádhernými výhledy na dno, které se objevuje několik set metrů pod námi, je zpestřena závaly a ferátami. A ona to fakt sjedla! Caldera nás uchvátila a je čas jí prozkoumat pořádně zblízka. Vyrážíme proto na lehko na celodenní 20-kilometrový trail srdcem Caldery. Mm-hmm.
bytem se líne vůně. O 30 vteřin později. Míříme znovu do hor, tentokrát na západní svah. 3 dny stále do kopce a zdoláváme nejvyšší vrchol ostrova ve výšce 2400 metrů nad mořem. Výhled do kotle plného mraku lze jen těžko popsat. Mraky se drží stále pod vrcholem s největší astronomickou observatoří na severní polokouli. Kvůli pozorování hvězd se jednou za rok celý ostrov ponoří do tmy. Sestupujeme nádhernou trasou na sever ostrova. Borovicové lesy střídá hustý vavřínový prales. Počasí nám vůbec nepřeje. Jak by mohlo? Zde prší pořád. Nás vede přes archeologický park La Zarza s nedávno objevenými benahoárskými skalními rytinami. Jde o lineární a spirálovité obrazce, jejichž význam zůstává tajemstvím. Nám se je také rozluštit nepodařilo a proto pokračujeme do rokle Los Tiles.
kempu slavíme mé narozeniny a sdílíme trasu s Maxem z Francie. Sežravý rostliny, bacha. Je, to mají dobrýho banány. Noční burácení při sesuvech půdy a pádech kamenů šplháme do kopců až k pramenům Marcos a Cordero. Voda z nich je vedena otevřeným kanálem, vytesaným vysoko ve skále, přes desítku vodních tunelů, ve kterých prší a člověk se jimi může pohybovat pouze zhrbený a s baťohem jen v podřepu. Tunely a tunely. No některých se člověk nevede na výšku, no některých na šířku. Tak se otoč, já ti to vzadu rozepnu. Někde jde po kotníky v bahně. A to bylo všechno najednou. Po tisícimetrovém sestupu nás autobus odváží do malebného Santa Cruz de la Palma, odkud ráno vyrážíme na letiště. Some Spanish song? Like improvisation. Aha. Tak to bylo akustiku, ne?